Tohle utkání se mi samozřejmě hodnotí hrozně těžce, protože jsme byli doma a potřetí za sebou jsme úvodní utkání v lize nezvítězili a nehráli jsme dobře. Nebyli jsme vůbec naší identitě, spíš jsme se přizpůsobili hře Kolínu, kterýmu gratuluji vítězství a sloužili si to. My jsme se rozpadli pokud 97 bodů hlavně, v útoku jsme tam se nehráli. Tak byste si představovali a pozdělili jsme a tady to výborně využil a že jsme měli takovou podíl. Díky. Tak máme obrovskou radost z toho vítězství, není lehčí vyhrát nebo porážit tlusty na doma, to je polubolci. Odehrál jsme výborný druhý poločas, jako první poločas byl jako trochu pod ručnou brzdou, jak já to říkám, ale druhý poločas jsme volně odehrali výborný, jak útoku, jak obrany. Nikos nám je dělal problém, největší, já si myslím, že dal 640 bodů, nemám technický zápis, jako gratuluju, odehrál výborný zápas, ale my jsme se nesoustředili tolik na jeho spíš, na ty ostatní hráče a jeho jsme nehali spíš volně hrát. Jako, Ústí jsou dobrý tým, fakt opravdu máme z toho radost. Takže první utkání, první vítězství výborné. Díky. Tak dnešní zápas se pro nás vyvíjel, řekl bych, tak, jak jsme chtěli, protože viděli jsme samozřejmě, že Ústí bylo podle všech favorit, takže jsme se jich chtěli co nejdéle držet, aby domácí byli nervóznější, nervóznější a nervóznější a to se nám vlastně povedlo. Dobře jsme začali, druhá čtvrtina byla o něco horší, do poločasu jsme šli minus bod, ale v třetí čtvrtině jsme věděli, že se bude trošku lámat chleba a když Ústí vedlo nějakých tuším 6, možná 8 bodů, tak jsme se prostě z toho nesesypali a dál jsme hráli to, co jsme chtěli. A závěr bych řekl, že patřil prostě nám. No, my jsme trošku snížili sestavu, hráli jsme, co jsme potřebovali a domácí na tom dokázali odpovědět. Samozřejmě závěr se táhl, domácí chtěli vyhrát. Prostě chtěli vyhrát hodně a my jsme strašně rádi, že vezeme první výhru zvenku a máme to 1-0. Dobře, děkuji. From the beginning of the game, I just feel like we weren't mentally prepared. We had a couple of loose balls we let go. We didn't rebound well on defense. And they got second chance points and they capitalized. They hit a lot of threes today, you know, a lot of tough threes. But overall, I just feel like we got to rebound better. We got to come into the game mentally prepared. And like Coach said, you guys have started off the season well in the last two seasons. But we're not trying to do that this year. You know, we just got to carry the momentum that we had on offense into the next game. You know, go on the road and get a win. Okay, thank you.